Jednou se Ježíše a učeníci ptali na nevědomého chlapce, kdo zřešil, že nevidí. Ježíš jim v podstatě odpověděl, chlapci, na to neexistuje odpověď. Já chápu, že se ptáte na smysl utrpení, ale ono úplně smysl nemá. Ale můžete mu ho dát, když se k tomu slepému klukovi budete chovat s respektem a pomůžete mu tam, kde to potřebuje. Lidé s postižením bohužel i dnes čelí předsudkům a kvůli něm i násilí. Proto potřebují pomoc a ochranu a o to se snaží organizace Injusticia, ke které se jdeme podívat. Dobrý den. Dobrý den. Tak pojďte dál. Injusticia, co to je vůbec? Injusticia je organizace, která v Česku pomáhá obětem předsudečného násilí. To znamená lidem, kteří byli napadeni z důvodu předsudku útočníka vůči barvě pleti, národnosti, etnicitě, zdravotnímu stavu, sexuální orientace nebo pohlaví. A my vlastně lidem poskytujeme celé portfolio služeb. Naší doménou jsou sociálně právní služby a terapeutické služby. Ročně poskytneme služby zhruba 400 klientům. Nárazově jsme schopni ty služby zvýšit, ještě tu kapacitu. A vedle toho se už od počátku naší činnosti věnujeme analytické a výzkumné činnosti a vzdělávání policie, soudců a státních zástupců. To musí stát nějaký peníze. Stojí to peníze, velké peníze. Peníze, které nejsou. A nám se vlastně podařilo uspět v systémovém grantu programu Active Citizen Fund, který nám právě umožnil mít ten projekt komplexní. Dlouhodobě jsme věděli, že existuje násilí na lidech se zdravotním postižením a i předsudečné násilí na lidech se zdravotním postižením. V zásadě jsme ale vůbec neznali jeho rozsah. Věděli jsme, že pro úroveň České republiky nikdo akademicky ani nestátně neziskově dostatečně neskoumal tu oblast násilí na lidech se zdravotním postižením a už vůbec nikdo se nevěnoval právě té otázce předsudečného násilí. A ukázalo se, že vlastně to předsudeční násilí, zejména v nějaké verbální a online formě, je pro ty lidi se zdravotním postižením velmi palčivé téma. Výzkum prokázal, že více než 75% lidí se zdravotním postižením se někdy v životě setkali s nějakým typem násilí a přes 50% to bylo předsudečné násilí. Opravdu jako každý druhý člověk se zdravotním postižením se potkal s nějakou formou předsudečného násilí, buď ve formě zesměšňování, nadávání, ale i ve fyzického napadení. Když ještě jako odstoupím od zájmu té naší organizace, tak vlastně z toho programu byla financovaná celá řada velmi zásadních systémových proměn, které se týkaly třeba jako lidí s poruchou autistického spektra, uprchlíků, dětí, lidí ohrožených sexuálním násilím a tak dále. Z toho mě plyne, že ty prostředky, které do toho byly investovány, vlastně byly schopny být použitý na velký dělání velkého dobra za relativně malý peníze, jako když to řeknu jako otevřeně. Takže by se dalo říct, je určitě důležitý se ozvat, aby nějaký takovýhle spolupráci a vůbec práci na nějakým zákonu, na nějaký změně, aby prošla, respektive možná jenom začala a pak možná uvidíme, že projde, jo. Můžeme doufat. Tak Injusticia funguje 15 let a my tu změnu, jako oni usilujeme 15 let, jo. Až díky vlastně tady tomuhle projektu, který jsme realizovali, jsme měli větší prostor na ty advokační činnosti. To znamená víc upozorňovat, vytvářet koalice, potkávat se právě třeba s lidmi se zdravotním postižením, který potom vlastně fungovali jako určitý amplion, že prostě hovořili o tom, že potřebují lepší ochranu, ale i velká podpora ze strany vládní zmocněnkyně pro lidská práva. Díky neziskovkám a občanské společnosti za to, že se zajímá o právní ochranu těch, na které se velmi často zapomíná. Ať se vám daří.